čau kamarádi. Takže dneska jsem měl takový zvláštní den, nebo spíš noc. Absolutně jsem nemohl spát. A probudil jsem zase ve 4 ráno. Říkám si, sakra, co budu dělat. Spoustu lidí by se asi mučila na posteli, ale to bych nebyl zelíčko, abych se na to trošičku jako nevykašlal. Nevzal auto a nešel fotit, protože fakt ty rána za to stojí. Fakt se podívejte, jo. Podívejte se na tu nádheru, jo. Jen se mrkněte. Tuto tu ranní dobu si většina lidí čistí teprve zuby. A já si dám teďkon kafe. Už jsem tady asi nějakých, dejme tomu, 3 hodiny. Polozil jsem tu, mám úplně mokrý nohy samozřejmě. To k tomu patří. Ale je to tady fakt nádherný. Doporučuju všem, ráno vstaňte, jděte fotit. Za prvý vůbec nejsou nikde lidi, takže vám nikdo nikdy nezavází. A je to fakt nádhera, jo. Teda teď už jako opravdu, teď už to sluníčko vylejzá, ale než vlezlo, tak to bylo nádherný. Já jenom doufám, že ty fotky budou taky nádherný. A teď zrovna vidím tohle a musím si to vyfotit. Koukněte na to. To musíš vyfotit. Takže zatím zdar. Thank you.